Dobrý podvečer, vážení přátelé. Je neděle, krátce po 17. hodině a je tady studio Beta. Vladimír Kapal vás vítá a srdečně vás zve k dalšímu pokračování, už 8. pokračování volného cyklu Velikáni našich dějin. Tento díl bude trochu výjimkou. Nebude se v něm hovořit o velikánech našich dějin, nýbrž se zastavíme u roku, který pořádně rozhýbal celou Evropu. Dnes o tomto roku veřejnost ví jen to, že to byl rok revoluční. Ale proč, kde a s jakými výsledky se to dělo, ví opravdu dnes už jen znalec. Navíc při hledání českých osobností, které se pražské revoluce účastnili, jsem narážel na jakousi hradbu. Nikde jsem totiž nenašel encyklopedický seznam jmen zúčastnivších se osobností pražských událostí. A tak se v materiálu zmiňuji jen o těch, které jsem objevil. Pro ty z vás, posluchače, kteří se v historii věnují důkladně, tak jenom upozornění, že nemám tolik času, abych se kvůli jednomu dílu ponořil na dlouhé dny a hodiny do všelijakých archiválií a dokumentů. Takže se za to omlouvám, nicméně toto není historická vědecká literatura nebo historický vědecký pořad. Tento cyklus jsou pořady o tom, aby si česká veřejnost a naši posluchači uvědomili, jakou máme minulost, jaké jsme měli osobnosti a uvědomili si i to, že se nám nyní v mainstreamu zamlčují. To byl pravý důvod a je pravý důvod tohoto cyklu. Takže podíváme se na revoluční rok 1848. Tento rok je též nazýván Jaro národů nebo rok revoluce. Celá řada revolucí totiž zasáhla prakticky celou Evropu. Období nepokojů, popisovaných řadou historiků jako vlna revolucí, začalo v tomto roce 1848 12. ledna na Sicílii, pokračovalo známou revolucí ve Francii a následně se celá vlna revolucí prohnala celým kontinentem, a to až do srpna roku 1849, kdy byla revoluce poražena v Uhrách. Ačkoliv byly všechny revoluce potlačeny, přesto v řadě zemí byly zjednány pro obyvatele určité výhody. Například došlo ke zrušení v některých zemích roboty, nevolnictví a mohly vzniknout samosprávy a další občanské svobody. Podíváme se na situaci v Evropě. Po porážce Napoleona a po Vídeňském kongresu roku 1815 se evropské poměry vrátily do předrevoluční doby a celková situace, ale i nálady občanů se radikálně změnily. V té době v Evropě začala tzv. Průmyslová revoluce. Mluvíme opět a stále po letech po roce 1815, aby nedošlo k mílce. Ve velkém se budovaly železnice a silnice, zaváděly se nové stroje do manufaktur a především významně vzrostl vliv tisku, který pronikl do širokých vrstev obyvatelstva. Myšlenky revoluce, které Napoleon po Evropě roznesl, například občanská rovnost, omezení moci panovníka ústavou, odstranění privilegií šlechty, právní ochrana občanů a především jejich právo na účasti v politickém životě, přitahovaly stále více především městských obyvatel. Zároveň napoleonské války též probudily nové národní vědomí v celé řadě zemí Evropy. Vše začalo v roce 1848 v Palermu.
12. ledna vzniklo v Palermu na Sicílii povstání, které krále Ferdinanda II. Přimělo k přijetí ústavy. Jenomže sicilští radikálové vystoupili proti vládě Bourbonů vůbec. Chtěli si totiž vládnout sami. Král toto povstání krvavě potlačil. Arcivévoda Leopold II. Toskánský vydal dne 15. února 1848 pro tuto zemi liberální ústavu, ale odpůrce Rakouska neuspokojila a tak proti ní vypuklo 22. března ozbrojené povstání v Benátkách. Rakouská vojenská posádka kapitulovala a byla vyhlášena Benátská republika. Den poté, 23. března, vyhlásil král Karel Albert Sardinský rakouskou válku a s armádou 75 tisíc mužů a s podporou papežského vojska a dalších spojenců oblehl několik rakouských pevností. Po počátečních úspěších však spojenci krále opustili a nejprve 25. července 1848 v bitvě u Kustozy a definitivně 23. března roku 1849 u Novary krále Karla Alberta Sardinského rakouská armáda pod velením slavného maršála Radeckého drtivě porazila. Italská revoluce započatá rok předtím skončila. A pojďme do Francie. Ve Francii vládl takzvaný měšťanský král Ludvík Filip, kterého k moci vynesla měšťanská revoluce v roce 1830. Jenomže z původní liberální politiky se stále více přikláněla králova vláda ke konzervativnímu Rakousku. Situaci významně zhoršila neúroda a hospodářská krize v zemi v roce 1847, která vyústila v hladomor a nakonec 24. února 1848 v Paříži v takzvanou únorovou revoluci. Ta krále svrhla a vyhlásila republiku. Tato revoluce byla rozbuškou pro řadu dalších revolucí s podobnými cíly. Francouzský král abdikoval a uprchl do Anglie. Poté vznikla rada 11 ministrů. Byla však politicky velice různorodá a jen obtížně tato rada hledala kompromisy. Přesto se jí však podařilo přijmout několik dobrých zákonů. Například zrušila otroctví v koloniích, zrušila trest smrti za politickou činnost, zavedla svobodu tisku, což byl velice důležitý zákon, zavedla všeobecné volební právo a uznala právo na práci. Tato rada ministrů byla většinou levicového zaměření. Dne 23. dubna se konaly všeobecné volby do ústavodárného shromáždění a levice prohrála. Nové shromáždění vzešlé z těchto voleb následně zrušilo takzvané národní dílny, které přijala rada 11 ministrů a tyto dílny dávaly práci nezaměstnaným. Vítěz voleb, pravice, tyto národní dílny zrušila a proto vypukla dne 24. června 1848 další dělnická revoluce. Došlo k ozbrojeným konfliktům a po těžkých bojích nakonec armáda revoltující a tvrdě bojující dělníky krvavě porazila. Padlo jich, těch dělníků, na 3000. Poté bylo dalších 15 000 dělníků uvězněno nebo dokonce deportováno do věznic, do kolonií.
Tato porážka francouzských dělníků byla signálem pro konzervativní kontrarevoluce po celé Evropě. Ve Francii to nakonec dopadlo tak, že 4. listopadu 1848 odhlasoval nový parlament ústavu a 10. prosince zvolil prezidentem Ludvíka Napoleona, synovce Napoleona Bonaparte, který si o 3 roky později, tedy v roce 1451, nechal udělit diktátorské pravomoci a roku 1452 se prohlásil císařem jako Napoleon III. A tím francouzská revoluce skončila. A jsme v Německu. V březnu 1848 vypukla v Německu takzvaná březnová revoluce a započala v Bádensku. Rychle se pak rozšířila po zemích německého spolku. V mnoha německých zemích nastoupily liberálnější vlády, takzvané březnové kabinety, a byly vyhlášeny svobodné volby. Nově zvolený parlament se sešel 18. května 1848 ve Frankfurtu. I zde, v německých zemích, byla vyhlášena svoboda tisku a zrušeno poddanství. Jenomže při přípravě ústavy došlo k roztržkám mezi zastánci celoněmecké monarchie a radikálními republikány, a proto již od poloviny tohoto roku začala revoluční vlna jaksi slábnout. Později, v květnu 1849, vyvolala kampaň za přijetí nové říšské ústavy novou vlnu bouří, ale do července toho roku, tedy 1849, byly všechny potlačeny armádou. A tak skončil revoluční rok i v Německu. Revoluce tohoto roku se nevyhnula ani Polsku. I tam se rok 1848 projevil jako rok revoluční, ale s tím rozdílem, že polští vlastenci usilovali o změny ve způsobu vládnutí po delší dobu. Již od roku 1845 se snažili vyvolat po celé zemi povstání. V té době bylo totiž Polsko rozdělené. Polští vlastenci a především radikálové chtěli povstáním nejen odstranit vládu, která šla proti lidu, ale chtěli Polsko sjednotit do jediného celistvého státu. Povstání se připravovalo zároveň v několika polských městech a mělo vypuknout současně. Jenomže úřední moc, zásluhou mnoha nastačených špiclů, o přípravách věděla, a tak přípravy ve Varšavě a Poznani byly prozrazeny dříve, než povstání mohlo vypuknout. Policie vtrhla do míst, kde byli povstalci shromážděni, zajala je a odsoudila k mnohaletému žaláři. Jenom v tehdy samostatném Krakově skutečně k povstání došlo. Ale přítomná rakouská armáda jej krvavě potlačila ve velmi krátkém čase a Krakov tak ztratil svou, byť jen omezenou, autonomii. Další povstání v roku 1848 se již v Polsku nekonala. Poláci se smířili s nadvládou Rakouska-Uherska, především pod tíhou rakouské armády. A proto se podívejme do celého Rakouska-Uherska, které bylo v té době nejsilnější říší v Evropě. Revoluce v Rakousku, nebo v říši Rakousko-Uherské, v roce 48 až 49, máme na mysli 1848 až 1849, abych byl přesný, pramenila jednak z nespokojenosti s feudalismem a především s Metternichovým absolutismem. Nemalý podíl na vzniku revolucí měly i revoluce po Evropě. V Rakousku-Uhersku začala revoluce v březnu 1848 ve Vídni, ale zároveň v Uhrách.
donutila císaře Ferdina I. k vážným ústupkům. Z vlády musel odejít nenáviděný Metternich, vznikla nová ministerstva a byla přislíbena ústava. Ta vyšla v roce 1848 v dubnu, ale očekávání nesplnila. Proto liberálové opět povstali v květnu. Po slovanském sjezdu v červnu 1848 došlo k nepokojům i v Praze, ale byly vojskem tvrdě potlačeny a ještě se k tomu dostaneme. V březnu roku 1848 abdikoval císař Ferdinand Dobrotivý a na trůn usedl František Josef, kterého ovšem odmítli uznat Uhry. Proto 11. září vtrhlo do Uher vojsko chorvatského bána Josipa Jelačiče, jenomže revoluční uherská armáda ho však ještě stačila 29. září 1848 u Pákozdu porazit. Uhry jmenovali novou vládu, kterou však zase odmítl Franz Josef a jmenoval nového velitele armády. Stal se jim generál von Lamberg. Jenomže jej v Pešti vzbouřenci zavraždili a začala válka rakouské armády s povstaleckou. Snaha rakouské vlády vyvolala ve Vídni v říjnu další revoluci. Ale i ta byla potlačena stejným velitelem, který revoluci potlačil v Praze, tedy Windischgrätzem. V Kroměříži se sešel v březnu říšský sněm, ale císař František Josef jej za pomoci vojska rozpustil a zároveň vyhlásil takzvanou oktrojovanou ústavu. Ta vyvolala 7. března 1849 povstání za nezávislost Uher. Windischgrätz musel 10. dubna ustoupit před revoluční armádou i s polskými dobrovolníky a 14. dubna po počáteční porážce Windischgrätze byla vyhlášena Maďarská republika v čele s Košutem jako říšským správcem, který měl ovšem diktátorské revoluční pravomoce. Tuto vládu ani tento stát však žádný evropský stát neuznal a nakonec byla povstalecká armáda i za pomoci ruského vojska poražena. Poslední bašta revoluce, Komárno, 3. října roku 1849 kapitulovala a 6. října byl popraven bývalý premiér Batány, který v podstatě vznik Maďarské republiky připravil. Ústavu nakonec císař Franz Josef roku 1851 odvolal a nastala desetiletá éra neoabsolutismu. Nicméně zůstalo zrušené poddanství a zachovaly se obecní samosprávy. Onen neoabsolutismus byl v některých aspektech ještě tvrdší a přísnější než Metternichův. Od té doby, protože ministr vnitra, který tento neoabsolutismus zavedl, se jmenoval Bach, a proto se do českého rčení od té doby, od vládnutí Franze Josefa a jeho ministra Bacha, vžilo v českých zemích varování dej si Bacha. A to možná mnozí z vás, vážení posluchači, nevěděli. Takže je to právě kvůli tomuto ministru vnitra, který prošpikoval především Rakousko, nebo země rakouské a české, ale i uherské, řadou a velkým množstvím špiclů. Dokonce jeden z původních českých buditelů, Karel Sabina, byl těmi policejními orgány, těmi špicly donucen ke kolaboraci.
a to byl předtím, ale k tomu se ještě dostaneme, odsouzen za protistátní činnost k smrti. Jenomže, vážení posluchači, Karel Sabina byla nešťastná osobnost. On velice lpěl na rodině, na děcku, na ženě. A když ho na místo trestu smrti později omilostnili, nemohl dostat práci v žádných novinách, nemohl dostat práci v žádné dílně, nemohl dostat práci žádnou. A protože se o to postarali právě ti policajti, ne ti špiclové, ti tajní, ale oficiální policejní moc. Nepřipadá vám to jako v roce 77, když se někdo postavil jenom tím, že se podepsal, že souhlasí s tím, aby tady nebyly politické procesy, aby tady byla svoboda slova, aby byla volnost shromažďovací, volnost cestování, tak mnoho těch bylo vyhazováno bez pardonu z práce a z vlastní zkušenosti mohu říct, že sehnat novou práci mi trvalo 2,5 měsíce. Nikdo mě nechtěl. A tak se to stalo i Karlu Sabinovi. A nezbývalo mu tedy nic jiného, než po dlouhých trýznivých měsících souhlasit s návrhem policejního rady a stal se špiclem. I nadále působil ve spolku mladých zapálených Čechů, ale veškeré zprávy o dění v nich donášel právě na policii. Pak se to proláklo a Karel Sabina byl odstraněn, všichni se ho stítili. A přitom to byl právě on, kdo napsal libreto Pro na nevěstě. Tím, že Karel Sabina už neměl přístup do organizací národoveckých a vlasteneckých Čechů, tak přestal být zajímavý i pro policejní moc, takže mu zastavila pravidelné vyplácení apanáže nebo mzdy. A Karel Sabina se do konce života potácel těsně nad hranicí smrti hladem. Jak říkám, Karel Sabina byla nešťastná osobnost. Ale vraťme se k roku 1848 do Čech. Česká liberální politická reprezentace dosáhla od března 1848 celé řady úspěchů. Druhý list po pražských novinách, kabinetní list, nazvaný Česká charta, z 8. dubna 1848 otevíral cestu k celé řadě českých politických požadavků. Chystal se už zmiňovaný Český zemský sněm a řada českých politiků v čele s Františkem Palackým na něm hodlali prosadit řadu státoprávních požadavků. V červnu se konal Slovanský sjezd, na který jezdil zvát významné účastníky po Evropě i Karel Havlíček Borovský. Tehdy byl, a to jsme se dověděli v minulém dílu, i v Chorvatsku, ve Slovinsku a v jiných zemích a zval významné literáty, vlastence a významné osobnosti těchto zemí na tento sjezd. Kromě Čechů přijeli Poláci, Rusové, Slováci, Slovinci, zmiňovaní Chorvaté a i další Slované, jejich státy byly součástí Rakouska a Uherska. A všichni chtěli najít společně prosaditelné požadavky. Jenomže v Praze se zatím radikalizovali studenti. A proto nechal tehdejší vojenský velitel Prahy Windisch Grätz rozmístit dělostřelectvo. Stalo se tak 8. června. A děla byla rozmístěna na Vyšehradě a Petříně. Na 12. června
1848 připadaly svatodušní svátky, při kterých byla svolána takzvaná zbratřovací mše na Koňském trhu, dnešním Václavském náměstí. Dorazilo tam na 2000 lidí, mezi nimiž byli i delegáti sjezdu. Mše se ujal vlastenecky založený kněz Jan Arnold a mše měla poklidný průběh. Jenomže sfanatizovaní studenti strhli dav, který zamířil k Celetné ulici, kde bydlel Bindišgrätz. Demonstranti se tam však střetli s vojáky, přičemž došlo ke střelbě. Jedinou obětí střetu se však stala manželka Windischgrätze, kněžna Eleanora, kterou zabila pravděpodobně odražená kulka z pistole, kterou vystřelil neznámý člověk. Ona totiž sledovala ty nepokoje, stojíc v otevřeném okně svého bytu. Střety s vojáky se potom rychle rozšířily do okolních ulic. Během noci a dne vyrostly ve městě barikády a povstalci museli bojovat s pravidelným a perfektně vycvičeným a vyzbrojeným vojskem. Povstalcům se sice podařilo zajmout guberniálního prezidenta, to znamená jakéhosi gubernátora Čech, Leopolda Leva Thuna, který se stal významným rukojmím, ale v podstatě jim to nebylo nic platné. Protože do bojů zasáhlo salvami dělostřelectvo. Bylo to dne 15. června a děla byla rozmístěna i na další místa Prahy. Stála na Petříně, Strahově a na Letné. Město bylo armádou Windischgrätze zcela obklíčené. A tak posily sjíždějící se do Prahy byly i hned před Prahou zatčeny a odzbrojeny, takže do bojů zasáhnout nemohli. Dne 17. června byli povstalci poraženi a složili zbraně. A jako obvykle začalo stíhání a zatýkání, které probíhalo až do 15. září. Ale z rozkazu císaře byla většina zajatých nakonec propuštěna na svobodu. Pro politickou situaci Čechů to však znamenalo konec nadějí. Manifest o svolání Českého zemského sněmu, který císař podepsal 6. června a který do Prahy přivezl Rieger a Nostic, se stal jen cárem papíru. Zemský sněm se nekonal a Češi nadlouho přišli o prosazování svých zájmů. Mezi umírněné liberální politiky patřil zejména František Palacký, František Ladislav Rieger či námi nebo mnou zmiňovaný Karel Havlíček Borovský, ale i Josef Kajetán Tyno, Božena Němcová, Karel Jaromír Erben a další. Daleko radikálnější byl například studentský vůdce Josef Václav Frič nebo Karel Sladkovský, Karel Sabina a další osobnosti. A právě po jejich zatčení byli někteří odsouzeni k trestu smrti, například právě Frič či Sabina. Ale později jim byl trest změněn na dlouholetý žalář. Například Josef Václav Frič dostal 18 let, ale ani on, ani ostatní ve vězení nakonec dlouhá léta nepobyli. Naštěstí. A zastavme se ještě na chvíli u osobnosti Josefa Václava Friče, neboť na samostatnou kapitolu v tomto cyklu se na něj místo nedostane. Jeho osud je totiž nejvíce spjat s pražskou revolucí a s bojem na barikádách.
Josef Václav Frič se narodil 5. září 1829 v Praze a zemřel 14. října 1890 v Královských Vinohradech, taktéž v Praze. Byl českým spisovatelem, novinářem, politikem a především byl mezi lidmi znám jako hlavní vůdce radikálních studentů, kteří v podstatě vyprovokovali Pražskou revoluci a byli i strůjci bojů na barikádách podle vzoru Paříže. Frič byl představitelem romantismu a psal též pod pseudonymem Brodský nebo A. Ron. Byl synem českého známého a vynikajícího právníka a vlastence Josefa Františka Friče, který například pomáhal jako obhájce v soudních procesech Karlu Havlíčku Borovskému. Josef Václav Frič byl vůdcem a mluvčím radikálního spolku studentstva s názvem Slávie a spolu s dalším studentem Josefem Rittigem vedl pražské studenty na barikády. Po potlačení pražské revoluce rakouskou pravidelnou armádou ujel Josef Václav Frič na Slovensko, ale ani tam si nedal pokoje. Podílel se tam na organizaci protimaďarského odboje, neboť i Slováci chtěli využít roku 1848, tedy roku revolucí, a osamostatnit se od uherské nadvlády. Slovákům se jejich snaha nepodařila. Ostatně, jako ve všech zemích Evropy, kde všechny revoluce byly potlačeny a v mnoha zemích, téměř ve všech, útlak ještě vzrostl. Josef Václav Frič, když se mu nepodařilo se slovenskými bratry osamostatnit Slovensko, odjel zpátky do Prahy a v roce 1849 založil s přáteli studenty, ale i se staršími vlastenci, spolek Českomoravské bratrstvo, který se významně a ostře vyhradil proti rakousko-uherské monarchii. Jenomže stále sílícímu neoabsolutismu ministra Bacha neunikl. Byl zatčen a roku 1851 byl nejprve odsouzen k smrti, jak už jsme řekli, a trest mu byl nakonec změněn na 18 let vězení pro velezradu. Trest si musel odpikávat v Komárně, protože byly obavy, že čeští vězenští dozorci, bachaři, a vidíte, opět jsme u ministra Bacha. Jestli pak víte, že právě bachaři se říká těm vězenským dozorcům právě podle tohoto ministra vnitra Bacha, který tady zavedl krutovládu, ten neoabsolutismus. Takže z tohoto vidíme, z tohoto příkladu, jak musel být v letech 1848 nebo 1849 až 52 tento ministr vnitra živelně a bytostně českým národem nenáviděn, když do dnešních dnů 150 let nebo 160 let poté je stále jeho jméno používáno jako negativum. Takže vraťme se do té doby, takže ti vězenští dozorci, dodnes mezi lidmi nazývaní bachaři, obával se policejní stát nebo policie, že tito dozorci v českých zemích, kteří mnozí z nich těm studentům v duchu přáli, by na Josefa Václava Friče nebyli tak tvrdí. A proto byl odvezen do věznice v Komárně, kde většina vězeňských dozorců byli Maďaři. Ani ne Slováci, ale Maďaři. A ti věděli, že Frič se
nebo pomáhal slovenským vlastencům osamostatnit Slovensko od Maďarů, od Uhrů, a dávali mu to, jak se patří, najevo. Josef Václav Strič byl v Komárně vězněn 3 roky. A potom byl výnosem Franci Josefa v roce 1854 omilostněn a z vězení propuštěn. Jenomže Frič si však pokoj nedal. Ani po omilostnění, a pokračoval v boji proti habsburské monarchii i proti samotnému císaři Franci Josefovi. Proto byl v roce 1858 opět zatčen a o rok později po věznění propuštěn, ale pod podmínkou emigrace. Odešel proto do Londýna, ale tam se mu nelíbilo. A ještě téhož roku, tedy roku 1859, se přestěhoval do Paříže a poté velice brzy do Berlína. Neustále však pokračoval v boji proti Rakousku-Uhersku. V 70. letech 19. století žil Josef Václav Frič v Budapešti a v Záhřebu. A pomalu docházel k přesvědčení, že jeho boj nemá naději na úspěch. Do Čech se vrátil roku 1880 a z politického života se nakonec úplně stáhl. Věnoval se pak už jen pouze literatuře a podílel se ku příkladu na vydání almanachu Máj. Zemřel, jak už bylo řečeno, na podzim roku 1890 a Jaroslav Kvapil o něm napsal. Je to vytrženo z kontextu. A na podzim roku 1890 jsme rakev 61-letého a do sama konce horoucího 48-letníka doprovázeli na Vyšehrad. Nesl jsem tenkrát za jeho rakví standardu umělecké besedy a víc než ta těžká žerť v mých rukou tížilo mne srdce pro tohoto dobrého, krásného člověka. Nezapomněli jsme na tohoto bouřliváka z pražských barikád. Trochu přes příliš záhy? Ptal se Jaroslav Kvapil. A byla to pravda již tehdy. Koncem 19. století. Josef Václav Frič po dobu nuceného vyhnanství zcela vypadl, podobně jako Karel Havlíček Borovský, a proto byly vyhnanství vůbec praktikovány, z mysli českého národa. Ale byli zde v té době i ti, kdož jej osobně znali, právě jako Jaroslav Kvapil, a dokázali se upamatovat a připomenout si činy tohoto vlastence. Dnes, po více než 130-140 letech, Josef Václav Frič z paměti národa vypadl úplně. A právě proto, abychom si tohoto bouřliváka připomněli, připojil jsem jako doušku ke kapitole o revolučním roku 1848 pár slov o nejvýznamnějším studentském vůdci a neohroženém bojovníku na barikádách. Na rozdíl od Karla Havlíčka Borovského odpočívá alespoň on tam, kde odpočívají největší synové českého národa, na Vyšehradském Slavíně. Domnívám se, a jsem o tom zvnitra srdce přesvědčen, že by stálo za to, aby u nás vznikla vlastenecká iniciativa. Právě dnes, kdy je vlast v ohrožení, která by iniciovala přenesení ostatků Karla Havlíčka Borovského po bok svých velkých kamarádů a přátel, velkých Čechů, právě na Slavin. Co myslíte, vážení posluchači? Nestálo by to za to? Tak tady skončil rok 1848, jak jsem si jej pro vás, vážení posluchači, připravil. Jak jsem už uvedl na začátku, je to
zvláštní díl volného cyklu Velikání českých dějin a zařadil jsem ho do tohoto cyklu právě proto, že velmi mnoho z nás, včetně mne, už si nepamatovalo ze školních lavic, protože my jsme se o tom ještě učili. Ani příčiny, ani tam, ani to, kde všude revoluce probíhaly. Jediné, co nám v paměti zůstalo, byly pražské barikády, Josef Václav Frič a revoluční rok 1848. A tak doufám, že se na mě, vážení posluchači, nebudete zlobit, že se místo osobností dnes hovořil o tomto roku, i když jsem se nakonec přece jenom zmínil o jedné z velkých osobností českých dějin, Josefu Václavu Fričovi. A příště si již začneme povídat právě o těch osobnostech, které se v podstatě zasloužily o to, že se u nás ještě vůbec mluví česky.